Zdraví vás, Málderů, dalšího pokračování Vampyra. V předešlém díle jsme rozhřešili vydírání Lady Ashbury. Nakonec jsme to vzali tou mírumilovnou formou, jak jinak samozřejmě. Potřebujeme jít na dobrý konec, tudíž jsme se vrátili za Lady Ashbury, spravili ji o výsledku a teď si máme promluvit s Edgarem Swanseamu o krvi Razvana Vasilea. A podle toho, co nám zadá, bychom pak šli třeba na nějaký ty vedlejšáči, který nám tady tak nějak zůstali. Uvidíme. Po případě bychom šli vylepšit naši postavu. Ale spíš až po těch vedlejšácích. Ono je lepší nahnat co nejvíc expů. Tak, nemáš tady něco pěkného, co bych si mohl počíst? Asi ne, že? Tak jo, Swansea. Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? Yes. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stole, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. Mohl bych si lidi nasvořit vlastní hříši. Ježíši, to zase jako ne. I admit it did occur to me. Blood seems to be the common factor in all of this. I totally agree. We're in uncharted territory here. Maybe it's just wishful thinking, but imagine the possibilities. We'll discuss this more later. Thank you for your time. No, thank you, Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. I have some rather bad news. Yes? I'm afraid it's your sister. My sister? She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. I see. I'm sorry, Jonathan. Please accept my condolences. Hrobka napoví, co oko nevidí. Zúčastněte se Mary na pohřbu, dojděte na hřbitov ve Stonebridge. Právě jsem informoval Edgara Swanseaho o tom, že sestra Craneová nadále v nemocnici Pembroke pracovat nebude. Také jsem mu informoval, co jsem zjistil ve Whitechapelu. Razvan Vasil, ten pacient, kterého se mi nepodařilo zachránit v nelegálním lazaretu sestry Craneové, nejenže byl infikovaný španělskou chřipkou, měl také vysoce nestabilní krev skalů. Může se snad londýnská upíří epidemie šířit díky chřipce? Zdá se to být jako hodnověrná hypotéza. Žel bohu, tuto zprávu zcela přehlušilo to, co mi právě sdělil Edgar. Má sestra Mary bude pohřbena na hřbitově ve Stonebridge. Cítím povinnost zúčastnit se tohoto obřadu. Zároveň mě však děsí, že bych měl stanout před hrobem své první oběti.
Aha, ještě se teda vrátím, protože se Swansea si můžeme pokecat. Mám tady, on se vám tady objeví vykřičník třeba, takhle když přebíháte z jednotlivých kapitol nebo podkapitol. I need to talk to you, Edgar. Please do so. A můžete tady mít nějaký dialogy, který vám trošku víc osvětlí příběh. So you manage a hospital financed by a vampire? Yes, Pembroke was founded by Lady Ashbury. She's also our largest donor. A convenient yet expensive way to have a fresh supply of blood on hand, day and night, don't you think? All vampires drink blood by nature. Me, I praise the lady's exemplary moral fiber. If I may inquire, how did you meet her? Well, Jonathan, she sought me out and offered me the position. It's been a very profitable partnership for both parties. Do you know anything about the vampire hunters in the East End? Without a doubt, it's the Guard of Prewen. Zealots to the last man. Where do they come from? Once they shared the Brotherhood's ideology on non-intervention, but they concluded vampires were a scourge. They're definitely well organized and equipped. They're extremely dangerous and not to be trifled with. To them, you're a feral beast, and I, your accomplice. Nurse Crane will not be returning to Pembroke Hospital. Oh, really? Did something happen? She seems such a very capable woman. Jen až pryč vydírala, požádal jsem ji o rezignaci. No. Perhaps too capable. Nurse Crane also ran an illicit dispensary in Whitechapel. I had to ask for her resignation. I see. Well, we'll just have to manage without her assistance. We'll talk later. Vylepšíte se při odpočinku, nemám zájem zatím, přestože expu je hodně a určitě to uděláme. Prvně se mrkneme na hřbitov a podle toho, jak to tam budeme zvládat. I never thought I would have to attend my murdered sister's funeral. Mary, I can't forgive myself. I'll find the truth about what happened to us. I swear. Já teda ještě mrknu rychle na lidi tady, jak jsme na tom se zjištěníma, ale koukám, tady je to relativně v cajku, akorát doktor Waverly Ackroyd, tam něco málo a jinak máme, myslím, všechny, že bychom klidně mohli vysávat. Oswald Thatcher. Já mám pocit, že ten tady ještě nebude. Ten je ve fázi, kdy se teprve bude vracet. Oni by byli už tady dole. On je teprve ve fázi, kdy se vrací z těch kanálů. Dobře. Takže rychle na ten hřbitov. Běžím dobře, ano. Vede nás tam jak úkol, tak myslím úkol vedlejší, tak i ten hlavní příběh. Tak to tak nějak skloubíme dohromady. A jen tak jako nakouknu sem. Jo. Jdeme správně. Blackwellské předměstí, stav čtvrti vážný. 14, no. Řekněme, že to nějak budeme muset zmáknout. Budeme holt při těch soubojích muset předvíst nějaký skill.
Ale dokud jsou tady 15, tak je to celkem schopný všechno. Navíc s tou naší vylepšenou palicí. My máme poškození 106, jo. Jak vidíte, ty souboje jsou mnohem jednodušší. Tak, tady jsme to teda všechno pročořili, nebo... Asi jo. Vida, popelnice. To tady jen tak nenechám. Je, zdravíčko, fešáku. I cannot enter. Z této strany nelze odevřít. Zatím. A do kanálu jít nechci. Otočte se, pane. To nemám v úmyslu. 16. Zatím trošku couvnu, abych nenalákal i tam ty. Vedle. Nějaká pružinka. Šilinky, tady asi na nic jiného nenarazím. S největší pravděpodobností. Ale dosti mě limituje energie, koukám. Chtělo by to prostě potom při upgradeu. Myslet na výdrž. Tohle je pěkný, ale... Dead inside. No ale zatím si prostě musíme poradit s tím, co máme. Tak, hurá na hřbitov. My dear sister, I don't know if I have the strength. Tak, já bych mohl jít vyloženě, jak to říct. Já bych mohl jít rovnou po úkolu, ale možná si to tady malinko prozkoumáme. This is despicable. Tady máme nějakýho skala, jo. Tak to tady pořádně prošmejdíme. No jo. Blackwellské předměstí. No, zrovna jako vyloženě nechci, ale je dobrý vědět, že se tam dá takhle dostat. Vzorky ředěné krve. Tady nahoru je dobrý se dostat, pač se tady válí mrtvola. A najdete tady svaté symboly a orichalkum. To si můžete přečíst, pauznout, že jo.
Já to číst nebudu a jdeme dál. Akorát bych teda chtěl najít toho učedníka, že jo? Učedníka mučedníka. Tak, dej mi ten loot. Banda privenských strážných, totálně rozsekaná. Kdo pak tady křičí o pomoc? Vida. What do you want? Somebody help! Carnage. Is Father Whitaker's disciple among the bodies, I wonder? Takže tady se nejspíš někde nachází. It's locked. Zamčeno. This man's far too old to be Samuel. No. By the look of his clothes, this man's a docker. Samuel isn't here. I had better follow the blood trail. No, ale to je pořádný masakr. It's locked. No, co ty tady děláš, šéfová? Are you all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating this disease. I am Xiaoxun. Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. Proč jako? Shouldn't you... Maybe Dobře, běž tedy. No a my máme sledovat krvavé stopy. Samuel. As I feared. Samuel no longer preaches the good word. Ano, Samuel již nekáže. Šestnáctka je trošku silnější, no jo.
Otec Vajtek je tak spravedlivý, plný lásky a soucitu s trpícími, jeho slova jsou vším, co toto město potřebuje. Dnes jsem mu dal vše, co mám, svou sílu, svou víru, své bohatství a pokud to nebude stačit, vím, kde najdu víc. To byl 12. říjen 17. Spolu s otcem jsme šli do zapomenutého domu poblíž kostela svaté Marie. Bylo to ohavné a smrduté místo. Krysy bojovali o svůj prostor se zbylými obyvateli schátralých bytů. Většina jich byla nemocná a ten strašlivý zápach. V poslední podlaží nalezl otec starého muže ležícího na špinavé matraci, kašlal a pival krev do dřevěné mísy. Otec před ním poklekl a dlouze se modlil. Zdálo se, že se mu ulevilo. Pak jsme mu oba pomohli nalézt světlo, plakal jsem a pláču i při psaní těchto řádků. Nikdy jsem totiž neviděl duši, jenž se takovou spásou ulevilo. Otec je svatý muž, snad to není troufalé nebo hříšné vyjádření pýchy, ale přál bych si, abych mohl zachránit tolik duší jako on, neb mi bylo skutečnou ctí být svědkem takových zázraků. 19. říjen, dnes večer jsme šli do skladiště podél kanálu, musím přiznat, že jsem se v skutku bál, že bych narazil na Jezebel. Ježíš, to je docela dost čtení. Já to teda projedu už jenom mlčky, vy si to můžete když tak pročíst. Když nadělil benzín, cože? Aha, takže Tobias během své křížové výpravy zabil několik lidí. Teda, to je mi ale neřád. Tak, svatá křížová výprava je aktualizovaná a teď už bych měl jenom běžet v podstatě za tím, že jo? Za taktíkem. Akorát, co teď? Máme někde vdovu v nesnázích. Vrajte se k otci Whitakerovi. Since I can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. Tak, nemůžeme se My mother odhalit. would die if she were to see me in this state. I must wait. Takže se portnu nahoru. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Why kill my Mary and stick her here in this cold, god-awful place? These are the legal requirements for the epidemic, madam. Avery, I feel so tired. Please take me home. Yes, madam.
One thing. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can do but accept it. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry for your loss, Jonathan. She was a good person. Vibrant, full of life. She was kindness incarnate, my Mary. You're a good person, Jonathan. And a young Ekon. A newborn cast into the night without so much as a candle to guide your way. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. I'm learning. Every night is a new lesson. What I am, what I must do to survive. But my sister, she shouldn't have suffered because of my weakness. Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me. You've felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've lost so many friends. Loved ones I cherished. Pray for Mary's forgiveness, if you must. Thank you, my lady. I will. Good. But be careful. If I found you here, others may too. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. Dojděte ke kostelu svaté Marie. Právě jsem informoval, jo, to už jsme vlastně měli. Mko. Kde pak tě máme, šéfová? Vdova v nesnázích. Dveře jsou zamčené, takže nemůžu. Já teď prostě musím dojít k tomu kostelu. Tak tedy dobrá, no. Tak doufám, že tam dojdu po svých. A že mě nerozsekají. Vida. Tady to vypadá na nějaký úkryt. Je to tak. Dole zabarikádováno. Skákat dolů nebudu. Podívám se ke stolku, jestli nemůžeme něco upgrádnout. Jo, vzorek krve rychlých běžců. Sérum výdrže. Dejme tomu. Tady něco málo rozeberem.
4, 3, 1, tak uděláme na bronchitidu další 2. Zápal plic zatím neřeším. A ještě třeba 2 únavy. Tak. Takže 15koví frajeři. A já musím jít, jo, tou ulicí. Ještě to protáhnu sem schválně, protože tu vidím popelnici. To je prostě loot, který tady nechci nechat. Šestnáctky, nějaký mrchožravý skalové. Heleme se. Neznámý fešák. Tady to vememe asi trošičku šmahem. And off to church he goes, a newborn seeking divine consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless compassion. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? To je ale pořádný kolos. Ascalonu does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon. Ascalon's will is vampire law. Learn them, abide by them, or I shall return as your judge and jury. Ty o 2x větší jak já. These immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. Koukám, tady se mydlí. Best run along home. Tady máme nějakýho kněze. Něco mi říká, že tomu světlu bych se měl vyhýbat. Reverend Kane. Zdravíčko, reverende. Rychle heal. Ten mi to dal pořádnou facku. This man stunned me with his faith. His crucifix. This is not good news. To teda není dobrá zpráva, ani náhodou. No, já už jsem skoro na místě. Whitechapel. Dobrá. Ale OK, ještě si to dáme. Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted.
I don't know. May I help you, child? You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? She was murdered. I see. And how are you feeling, my son? She died because of me. How do you think I feel? I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What words would you like to say to your poor sister? Ne, přísahám, že já to nebyl. I killed you. There's no excuse. My dear Mary, forgive me. You have been hurt, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now and live your life in the way she would have wanted. There. I confessed to that vicar. Do I feel better? Only time will tell. Dobrá, teď se mám setkat v nemocnici s Edgarem Swanseem. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Vampyra se budu těšit. Čau.